Začalo to tancem a sestřenkou. Navíc jsme byli hudební, taneční a hrací rodina na všechny možné nástroje. Taťka od mladých let fotil, maminka i já jsme se pořád smáli do jeho objektivu, povídá Pavlínka Richtecká, která má školičku pro modelky. Zkušenost s onkologicky nemocnou maminkou byla pro Pavlínu velkým impulzem k tomu, aby začala pomáhat nemocným lidem. Její jméno je spojeno s nadacemi, které pomáhají onkologicky nemocným pacientům. Je nazývána andělem nejen pro svůj všude přítomný úsměv. Velmi charismatická, silná žena s nesmírnou vnitřní sílou.